mi směje. No, to je holčička Štefanová, Baru. Jak to má? Holčička. Šel 3 deka, jí chybělo do 4 kg a on to zaokrouhlil na 4 deka. A měřila 51. Tak nemáš 4,15. Ne. Mami, vrti to 3 deka jí chybělo, jo. Papi, a my naprasnám chleba. No, jdi dolů, pojď sem pítku. Sedni si tady. Já umím. Počkej, já ti budu držet. Ale jak počítaj plíny, ne? A dej pusinku. Řekni si moje. Moje. A ona pije Moje. Moje. Řekni moje je. Řekni Štefanovi, to je moje. Je. Ne, nech to teba, nebo. Nech to být. Mám, kdo to jí dal? Breč, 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 breč. Máma, Dělej. To má. koupí, jo? To má. Na. Stačí? Breč, kurvo. Davidku, vem si do ruky, Davidku. Tady nevidím, Co to ti kamerují? tady nevidím. Breč, teď, ještě, tak. Ještě. Ona Ještě. neumí, ona takhle potichu. Potichu. Takhle. Hezky. Ještě byč. Ne, ještě taková, víš, taková romána. Já jsem šla na to, na tu jípku, já říkám, helejte, ona, říkám, mě přivezli 5 hodin a ona spí. Tak buďte ráda, že spí, protože ona je po cestě unavená, já říkám, to byla dlouhá cesta teda. Breč. Pojďte sem, píku. Davide, pojďte s vámi. Pojďte sem, Davide. Jaký zvedá hlavu? Jo. Jo. A jak se léká ale? Jo. Ničeho mi začne to. Ty jsi dělala co Ty jsi dělal jak Ty? Tady domů. Tady. Má ještě taková to. Jak máš východ? Ty už máš měkky, ne? Ona chvíli, takhle, ona klidná a začne brečet. A zase ticho a zase za chvíli tam. Jakože máš ještě vidět břicho? Papi, ukaž Davidka. Takhle ti to spadne. Já nevidím. A tu spolu dísu dají zítra. Asi jo. Já se bojím dát na břicho, nám říká, no musíte ji nechávat krknout, aby to nebolelo. Počkej, přestaň. Mamo, ty už ho zkusil. A co máme mlečíčka? Si nabít? Jaké červená. No. A nech ty má přímo, jak jsem si střídala do špičky. Ta ona má to samé na rukou. Ty jsi udělala. Mami, co to je? Mami, to je. Mínkovo. Co? A co mu dám na sebe? Vypni to teď. Ty jaká hezká maminka. Ale on mě hodně tulí. Ty taková tlustěžká. No má celá ty úplně trošku tak. Banány to dělalo v noci. Tedy banány jsem. Umím mít ty teď. Já chytím na ty já ti dám kapru. A co bylo dělat? Nevím, a tohle je čidu a čuča. Ale on říkal, On mi minule říká normálně. a ten chlap říká, to není. Normálně, nevím. On mi říká normálně. Ocana. Jaký tam pokryj? Normálně, víš, jak to říká to. Jere. Poslední termín mám lednu.
Koho tam tu, jo? Mluv na něj. Stefano, Já si směje, tato. pozor, všude. Davide? Marino, I fotíme. Já jsem tě vyfotil. I fotíme. ale divu ty vytáhnout, Bare. I fotíme. Hodí skoro. Tady má holuba na kraji. Může dejchat. Davide? A? Ty si sednou vedle Dominka. Ber tu špejli tam tu a taky mu pomalinku vytáhuj. Tomu pusinku dá do Dominkovi. To bereš, more? Dáš mu pusu? Neber to, more. Pojď tam vidět, člověče. No co je, be? I fotíme. Jsem tě vyfotil. Co to? Jde tam? Já to neumím vytáhnout, to je čo. To ne to moc blízko, ne? Nohy celý všechny. Tak lepší? No jo, ne. Jsem to chtěla. To můžu schovat. Už máš to? Všechno už. Jsem to chtěla říct. Propouštět si? No, Jo. no to co? Už mluví pěkně, jadí, nemáme jadí. Prasátko, jak se cítíš? To je z radosti, že říká. Tak holku si beru a ty tady ještě zůstaň. No. Vadí. Nevidím, no.
On tě propustí, Štefan. Aby právě lidům pomáhá. Děti České bazarnosti má do školního společenství vyjmenovat pod naším křížem našeho spasitele Ježíše Krista. Také vy, rodiče a kmotři, označte děti znamením Kristova kříže. Motra, Dobrze. Posaďte się. Słowa Świętego Ewangelia według Mateusza. Jeden z faryzeuszów stary zakona Pana swego Boga całym swym sercem, całą swą duszę, a całą swą myśl. To i największy apel nie przykazał. Drugie nie podobno, miłuj swego bliźniego, jako sam sobie. Na tych przykazań spoczywa cały zakon i prorocy. Słyszeliśmy słowo Pana Boga Chrysta. Bracia, sestry, zgromadziliśmy się tady, aby rozbudować tą sławną sztukę. Skrze sławy chrzestny do dzieci ze staną, dzieci miłośni, będą mocy Boga nazywać Ojcem. Staną się bratem a sestry Ježíše Krista. Uczcił těchto dětek zacznie nowy život, život Boží. Pro ně zacznie se nowy okamžik v jejich životě, protože křest to jsou narodiny pro nebe. I od okamžiku svatého chrztu tyto děti jsou křesťany. A budou ve svém životě snažit se žít podle pravdy Evangelia, kterou jsme před Boží zákon nás milují Boha a milují svého bližního. Má milovat Boha, protože Bohu milovat nejvíc. Bůh má rád každého člověka. Bůh miluje každého člověka. To je důležitá dohoda Pán Kovář. Tyto děti máte naučit přikázat nás. To je nejpodstatnější přikázání, které Ježíš Kristus nám říká, které Kristus od nás vyžaduje. Miluj Boha a miluj svého bližního. Co to znamená milovat Boha? Když uvidíte své dítě a spolu vy také s ním v nebi, abyste viděli Krista tváří v tvář, abyste dosáhli nebe. A to bude nejkrásnější odměna za vaši starost, za vaši křesťanskou výchovu, kterou budete se snažit tomu dítěti předat. Tak vám přeji nebe, abyste si jednou mohli setkat s Bohem Otcem, kterého dětmi se stanou tyto děti skrze svatý křest. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za tyto děti, za sebe navzájem a za všechny lidi. Budeme volat, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za tyto děti, dej jim účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Doved je do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotry, ať tě věrně následují, aby těmto dětem dávali dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiny, ve kterých budou děti vyrůstat, ať jim
zachraň przed mocy temnoty takie Tyto dzieci, a więc na nich każe moc śmierci na wskrzeszeniu Twego Syna. Bądź nimi mocenie siły naszego pokuszenia, wola drogi do zła i siłą na Chrystus, tego nocnego śniega dla mnie, na wieki wieków. Wasza siła, Panie Chrystus, nasz Pana Spasiciela, tego nocnika dla mnie na wieki wieków.
nas nowego człowieka, ile robić znamením této důstojnosti a rodiča, přátel a dva spolu svědectví slova i života, abyste tuto důstojnost uchovali neporušili na věky. Amen. Světlo Kristovo. Rodiča, odrové církev od vás dočekává, že budete světlo Kristovo těchto dětech opatrovat. Každé to děti vždycky chodí ve světle Kristově, kež nic vydáš do konce, až Kristus přijde, který vyjdou vstříc a se všemi svatými vejdou do jeho věčného království. Tito křesťané budou jednomížmováni ve plnosti Ducha Svatého svědčení o Kristu, budou ve shromaždění věřících přijímat těla Pána Ježíše a s celou církví budou volat Otci, zatím jsou ukázaní na nás, proto se pomodlíme místo nich, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jsi na nebesích, osvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viníkům a neuveď nás k pokušení, ale zbav nás od zlého. Požehnání Pana Boha Všemohoucího a cestou k nám těchto dětí, když Bůh skrze Ježíše Krista, Syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostou naději, že jim děti budou mít život věčně. Ať tyto matky nic nezapomnějí na radost dnešního dne, kdy děkuji za své děti, a spolu s nimi vzdávají Bohu díky celým svým životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnání Pana Boha Všemohoucího cestoupí na ovce těchto dětí, nech Bůh je Otec, je dárce života na zemi na nebi a co oba rodiče jsou děti, prvními světlí víry svým životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnání Pana Boha Všemohoucího cestoupí na všechny přítomné věřící, kteří nám všem zvoda Ducha Svatého na život věčný. Ať je toto shromáždění vždycky a vždycky do duše, ať naplněno Božím pokojem v Kristu Ježíši našem Pánu. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec, Syn, Duch Svatý. Amen. Otci svíčku. Takže můžete se venku se můžete ale venku. Ty jsi mi utek. No. Záleží tím dětem, jo? Abyste měli z nich potěchu. Na zdraví. Na zdraví. Tak teď jdeme zapsat, jo? Nebo musíš napájet si? Ne, normální kabel, aby byl zápustka tady i zápustka tam. Ty se prodávají. Nemají, nemají. Mostě dostanu. Vlastně 120 korun, ale nemá jinde. 560. Ne, mostě dostanu, tam je máš. Jaký chceš? Mám digitální dom, to víš? Jak je sportovní hala? Tam máš prodejnu Hanza. Tam podívám. Nemáš? Neukám to všechno. Co mu to maky dá tak půl? Vidíte,
Záleží, co ty děláš. A nevím, jestli to bude, ale říkali, to byla záleží. Může nás teď to, nenapájí. Ty tady budeš nadávat. Ty. Já tebe přijdu. Ty. Neběj. Ještě ne. Tebe nechci. Zlobí. Zlobí papu. Uchylebili. A zlobí papu. Zlobí. A zlobí. Já ti dám. Zamávejte děti. To není foťák, to je kamera. Ty tam taky si stopne, ukáži ty. I taky, tak, a teď sír. Jenom sír a stačí, ne? Sír. Davide. Koukejte na mě, ne? Jenom sír a stačí, ne? Jděte tam. Co jsi stala?